spasitel ublíží vjezd na svět přijde v den posledního soudu. A byť povrch můj a potom i tělo mé červy zničí, tělesnost moje přesto na Boha popatří. Dohoď já sám spatřím a zraky mé nebudou patřit na koho jiného. Aj, tajemství vám pravím, ne všichni zajisté zesneme, ale všichni proměnění budeme. Hned pojednou v okamžení k zatroubení posledním. Neboť trubka zatroubí.